Jsou tady vyhřáté kotouče přední, takže někdo tomu dával opravdu hodně napít. Zadní kotouče děrované, což u Kodiaka taky není úplně standardní. Jsou tady Nexeny, levné pneumatiky. Diagnostika byla dělána Amazana před 1 kilometrem a už tak tam je 28 chyb znova. Bylo tady děláno 87 launch kontrolů, což znamená, že dáte plný brzdy, plný plyn na Dčku a vlastně ze startu takhle vypálíte jak raketa. To se dělá na závodech třeba ve sprintu a tak dále. Takže přesně je vidět, kdo to tak nějak vlastnil tohle auto. Někdo to auto vůbec nešetřil a ten stav se mi prostě nelíbí tohohle auta. Tadyhle úplně promáčklá kapota, koukám. To asi ani nemusíme přikládat tenhle ten. Tadyhle je taky promáčklá. A to je hodně velká promáčklina teda.